kteří z vesele jdou demonstrovat za mír a svobodu proti imperialistickým štváčům. Tady to stojí na chodníku, nebuduje republiku. Pojďte s námi, nebojte se. Pojďte se k nám. Hamba! Za rok budou průvody větší. Za rok se toho dočkají po 30 letech. Pojďte, pojďte, za rok se toho budou pravdové. Ať žije 1. máj, svátek práce. Svátek... Svátek všeho pracujícího lidu. Ano, a teď zrovna procházíme kolem, co to je za impresický nápis, Hruška? Jednota, jednota, předělat, kdo to tak prosil? Předělat, jednota! Jednota bude, tady bude jednota, bude i mléko, bude i chléb, i toaletní papír. I toaletní papír vám dodáme. Tady stojí na chodníku, nebuduje republiku! Mama! Mama! Kýneš jako předseda, ty jsi straník nebo co? Hele, musíš pozdravit druženu. Dobrý den, zdravíme tady všechny seniorky, které vítáme tady, tam jsme na přestávku. Hurá! Ale my se budeme objat i políbit to soudružky, protože cítíme, že soudružky na starteky. Soudružky zítra na odpolední. Tady ano, zde vidíme nejnovější motocykl Sajdu. Za ním výrobí texasecké techniky 70. let škodu Spaja. Kupujeme novou soudružku, pojďme. A ideály marxismu, leninismu nikdy nezradíme! Míru Kura, který chce vidět bouzák dopravy. Ano, a naše lesy pomohou k výstavbě Mírový hladí. Nebudeme plout, ale na východ naši zornou nočí. Do věta, korejské
Pojďte se podívat na naše, na vaše vzory. Jsou tu Gottwalda, jsou tu Lenina. Znova Gottwald. Tak, připravte se. Zápotocký. Do pozoru. Napřed budou jimny. Takže v krátkosti vás vítám, soudruzi, soudružky, svazáci, pioníři. Chtěl bych hlavně v první řadě zdůraznit a ocenit výsledky, které jsou dosahovány v tomto kraji. Je to tak? No, jistě. Nic neslyším. No, já samé. A hlavně v této obci. Je to tak? Ano. Budete svědky toho, co nezažil vlastně nikdo na světě. Přeměny úderníka v ženu a následná přeměna za pomocí komunistické formule v Kobzovolce. To se nestalo ani Hudinimu, ani Copperfieldovi. Tak jak mi pusa narostla, povím to, soudruzi, zkrátka. Řečnic, to není starost má, já starám se o prasátka. Když na dvůr vháním ta narůžovělá hejna, cítím, že ta práce je mi vším, je všední a přec neobyčejná. Je něčím, čím řadím se hrdě k vám. A proč mohu tedy říci? Soudruzi, já překročila plán, jsem jako vy, úředníci. Když měšťák cpal se vepřovou a po mně prsk leda slinou, nebyla mu tehdy dost fajnovou ženská vonící dřinou. Když statkář cpal si do kapes, co vydělal na praseti. Vždyť chudák dřel jak pes, aby měl na brambor pro své děti. Tehdy jsem nenáviděla ta tlustá funící těla, ale dnes zrovna mazlím se s nimi, prasátky leskle růžovými. Opatřuji je, s láskou dbám, o jejich vzrůst a zdraví. Vždyť vím, že přijde na stůl k vám bůček, šunka nebo ovar z hlavy. Šliftujím-li jí v koryta s přáním, ať pěkně papají. Ať jejich gost a ať dosyta dělník vepřového se nají. Soudruhu, který den co den překráčíš normy s celou směnou, vidím ráda, že jsi spokojen, když utřeš svou bradu zamaštěnou. Hurá! Hurá! Tak, teďka, aby nebyly samé proslovy, tak teďka máme malou kulturní vložku. Přijel jenom jeden člen Alexandrovců. Doufám, že ho krásně přivítáte. A kteří nerozumí, tak máme to i s překladem. Jo? Ura! Dragí je tovariši. Ura! Soudruzi. Во время сейчас, в нынешней добе, когда здесь империализмус, как есть и закоренелый там империализмус, я вам приветил хорошие интересы из России. Приношу вам виникающие справи с Руска. Ура! Vlaštovička!
Vítko, černý ptáku, co odlétáš na jich? Vyřiď v kapitalistických krajích, kde dolar má svůj stan, že mi tady v ruku v ruce, pod prapory revoluce, splnili jsme! Plán! Plán! Kteří děkují poštovní doručovatelce paní Bohdaně Průchové za její vzorné plnění socialistického závazku a zde jim předáváme a z nás zvlášť rodina Vidáčková a zde jí předáme věcný dar. Takže soudružka Bohdana. Takže ještě poprosíme o příspěvky. Máme tady soudruha z Maďarska, který by nám chtěl zaspívat. Pojďte na tribunu. Soudruha Majorána, je to náš maďarský kolega, který přeskočil Dunaj a bydlí na Žitném ostrově. On by nám chtěl zaspívat jednu maďarskou lidovou. On ten servat na Vyšvorc od legenda Edrula Zot. A Joras, Ivan Doras. Zruhla Praha kašel, a kdyby svárat kajšel, tak vždycky trpí pajšel. Každý havíř ví, už vylezli jsme z dury a zhodili mundury a kvůli fyskultury jsme tu pojí. Hrmul jsem se příkladem, bo se netušil, že se bude losovat to, aby přehled byl. Kdo s kým zrobí pojicu, aby v červencovým hicu z Vítkovic na Ostravicu do cíla dorazil. Steiger vypsal ceny, dvě kouže z hyeny, aby mohl být odměněný nejzadnější tým. Jak to přijde štěstí, stálo kaj syn, kde nechalo mě pokrv být, jestli úvodné dvasky. Pořilo já lupeňa mladého kluka, vytáhla moja ruka přímo z klobuka. Pozdravil tu mě Matě, mám tenisky od Batě, od tepláku měl gatě, latu na latě. Hned po startu jak v lize, dostal se do krize, prý ponožka ho hryze a ona varuje mu blok. Nic nebylo z tej fury, po nás predjížděli fury, šlapali po ní kury, no hrozný divan. Jela kolem sanitka a už se hrnul pky, jestli pomoc potřebuje, ženem si řekni. Nabral jsem vzduch do jader a kopnul ho do hader, přeci přidej kysle zaber, to jsme poslední. A prso resignoval, už jsem ho neprovokoval, psychicky neštengoval, rychlosti větší. Stejně noha míně nohu a tak se modlím k Bohu, to jako bezpartijní nohu, ale nic to neřeší. Poslední eso se vám ale v kapsi měl, do včelejška se vám o něm ani nevěděl. A byl jsem tak smířený s tím, že pozbudeme ceny, ty koužuchy zhyjeny, že jsem si nespomněl. Mu chleba a kus špeku a ze samého steku jsem žuchlal jeden veku. No co jsem měl robit, taky ten se těžko zvedá, to jde ráno bez oběda, ani plán se podle sneda musí se překročit. Na šachtě jsou také romské zákony, že jak není špeku, tak nejsou výkony. Jaj, kdyby jsem byl gajný, hned jak jsme vyšli z lajny, mohl jsem ten cizokrajný kožu dneska pomusit. Vidíte ty vypracovaná socialistická těla našich mladých mužů. Asi říká, kdyby si mě vzala trika. To ubrání naši zem proti imperialistickým štváčům.
Zase se stala chybička. A kdo začal cvičit? Kdo začal cvičit? Kdo začal cvičit? Hajde! Hajde všichni!